květnu na konci, vážení diváci, proběhnou, jak jistě víte, volby do Evropského parlamentu a bude to možná velmi pikantní situace, protože pokud neproběhne Brexit, pokud Velká Británie nevystoupí do té doby z Evropské unie, což se očekává podle dosavadního průběhu, byť velmi absurdního a až komediálního, tak je možné, že vlastně se povede spor o to, jestli mají být zástupci Británie v Evropském parlamentu. A to bude skutečně velmi pikantní, protože tomu Brexitu pak jako třeba může dojít rok poté a nevědělo by se, co dělat vlastně s těmi zástupci země, která není členskou zemí Evropské unie. To je jenom takový střípek z toho, co jsme se za poslední 2,5 roku dozvěděli z kauzy Brexit, která nám odhalila, řekl bych, mnohé o tom, v jaké fázi historické, nejenom evropské integrace, ale vůbec euroatlantické civilizace se ocitáme. Pane Čulíku, vy jste, jak všichni vidí, krom toho, že jste šéfredaktorem Britských listů, takže žijete ve Velké Británii a vás se to bytostně dotýká, že to je konkrétně ve Skotsku, které celou dobu projevuje jednoznačný odpor vůči tomu, aby Británie opustila Evropskou unii a celý ten proces sledujete vlastně velmi detailně, každodenně. Co vy si vlastně myslíte o tom, co jsme se to vlastně za toho posledního 2,5 roku od referenda dozvěděli? No, slyšel jsem od různých lidí, kteří vystupují v Českém rozhlase třeba, že Británie vždycky měla kritický postoj vůči Evropské unii a vlastně tam nikdy nepatřila a tak dále. Já bych k této argumentaci chtěl upozornit na to, že až do roku 2015, kdy teda David Cameron si vymyslel to neblahé referendum, tak Evropská unie byla tématem nebo problémem pro systematicky, trvalé, pro 5% Britů, ano. A to je jenom ultrapravičák, jo. Takže to problém vůbec nebyl, nikdo to neřešil, jo. Ten problém vyvolal uměle David Cameron, protože ve své straně, konzervativní straně, měl a má desítky let skupinu několika desítek euroskeptiků, kteří neustále dlouho usilovali o vyčlenění Británie z Evropské unie. Tito lidé měli velikářskou představu, jak se Británie vrátí do britského impéria a bude vládnout vlnám a světu a takovou prostě nadřazenost určitou arrogantní, nesmyslnou. A problém byl, že už předchozí řada premiérů s tím měla problém. John Major, který byl velmi rozumný, konzervativní premiér v 90. letech, jednou poskytoval jakýsi rozhovor britské komerční televizi a rozhovor skončil, ale on nevěděl, že ty kamery běží a on se začal svěřovat tomu moderátorovi. Víte, pane redaktore, já tam mám v té straně lidi, ale to jsou opravdoví bastards. Jo? A mluvil o tom, o těchhle těch euroskepticích. Tehdy někdy v roce 92 nebo kdy. Oni samozřejmě to odvysílali a ty euroskeptici potom vydali knihu My jsme ti bastards a tak dále. No, takže jinými slovy, ten problém v té straně konzervativní existoval dlouho a v roce 2015 David Cameron se šíleně obával, že nově vznikla ostře pravicová euroskeptická strana UKIP, United Kingdom Independence Party, strana za nezávislost, jim sebere pár poslanců, tak si vymyslel to referendum. Ale to referendum já mám, vážení televizní diváci, vždycky jsem měl to nejhorší mínění o Davidu Cameronovi, protože to je prostě, byl to fracek. Vždycky on mě připomněl 14-letýho rozmazlence, který nerozumí ničemu a hlavně samolibý samozřejmě z těch bohatých rodin. Hodně se příše o tom, že ten problém té absurdity v dnešní Británii způsobili absolventi soukromých elitních škol, jako je Eton. Jako mnozí lidé říkají, co je tam pro boha učej v těch školách. Jo, oni tam hlavně učej, že budou vládnout světu. Ano. Tuhle tu představu. Technologii moci. No právě. A přitom oni jsou naprosto nekompetentní. A podobně David Cameron nekompetentně připravil referendum. V normálních zemích se provádějí hluboké ústavní změny pouze na základě dvoutřetinové voličské většiny. Protože když to neuděláte,
a dojde k výsledku, jako je 48% pro setrvání a 52% pro odchod, tak si tím navždycky zoufale rozhádáte národ, utvoříte v něm obrovský konflikt, který pak nikdy nevyřešíte. Stalo, no to vzniklo. No. Což se stalo, a to sledujeme v přímém přenosu, podle toho, co se děje v Velké Británii, to už ta petice za vyhlášení druhého referenda, to už má přes 6 milionů podpisů, ignorována vládou, respektive odmítána vládou. Protože ta premiérka Mayová je produktem konzervativní strany, dcera Farářova, která neznala nikdy nic, než prostě od svých 20 let byla v konzervativní straně. A pro ní neexistuje společnost, pro ní existuje problém, že prostě konzervativní stranu ovládla teďkon ta masa těch euroskeptiků, teď je jich možná 150 těch poslanců. Oni mají dohromady asi 300 poslanců, ty konzervativci v té 650 člené sněmovně. No a tak ona řeší tu stranu, ona neřeší, co se děje v té zemi vůbec. Jo? Já bych chtěl ještě se vrátit k jedné velmi důležité věci, kterou jste řekl, a to bylo to, že v okamžiku, kdy z jakýchsi vlastně naprosto nesmyslných důvodů vznikl požadavek na referendum, tak téma Evropské unie bylo tématem pro naprostou minoritu Britů, britských voličů. Ano, ano. A mě to připomíná stav v České republice, ve kterém se bezpečnost země stala jakousi prioritou. To se projevilo i před volbami v roce 2017. Kdy všechny strany zcela marketingově psali jako bezpečnost země jedné z nejmírovějších a nejbezpečnějších zemí světa. Jako prioritu. Jo. To je naprosto absurdní. Ale v 90. letech Československo a Česká republika v důsledku jugoslávské války přijali asi 20 tisíc muslimů. Nikomu to nevadilo. Počkejte. Teď chci říct, jakože vlastně, co si se stalo, jelikož je možné, evidentně, když to řeknu velmi vulgárně, zblbnout velkou část společnosti, která si vlastně začne domnívat, že nějaké téma, které je naprosto sekundární, je naprosto nezajímavé, navíc jako ještě to může způsobit jako velké kolaterální škody, že prostě v okamžiku, kdy se z toho udělá pseudotéma, tak pak vlastně ovlivňuje dějiny. A to vlastně pravděpodobně je podobné jako a ještě je problém, že s výjimkou Švýcarska, kde to mají vymakaný za ty léta, tak referendum je naprosto toxická instituce, protože vy odpovíte jednoduchou odpovědí na složitý problém. A oni odpověděli na něco úplně jiného, než byli dotazováni. A protože Cameron vystupoval jako rozmazlený fracek elitář, a hájil členství v Evropské unii, tak oni mu tím referendem dali facku v podstatě, ano. A pomstili se mu za ten program těch škrtů a těch foodbank, že lidi nemají na jídlo, musí prostě chodit do charitativních organizací a tak dále. No, takže takhle to potom dopadlo. Jako to je problém, který byl vyvolán naprosto uměle a samozřejmě přispěl k tomu frustrace obyvatelstva s establishmentem. Oni chybně usoudili, že za všechny jejich problémy může Evropská unie. Ve skutečnosti Evropská unie s tím nemá nic společného a může za to Londýn. Ale to mimochodem se projevuje ve snahách populistů v České republice nebo napříč Evropou svalovat problémy na Evropskou unii, protože vědí, že Evropská unie nemá dostatečné zastání a nemá dostatečnou oporu. Já si myslím, že to je do určité míry také vina Evropské unie. Naše kolegyně Dominika Švecová pro tyto rozhovory koncem minulého roku natočila pár věcí ze Štrasburského parlamentu a konstatovala, jaká je tam dokonalá infrastrukturní prostě péče. Máte tam studia pro televize, ten Evropský parlament sám natáčí všechny akce, poskytne vám prostě materiál, který si můžete sestříhat sami zadarmo, jak chcete a tak dále. Jenže problém je, že ačkoliv je to tam naprosto dokonale ovšem informováno, co se děje, kdo z českých médií se o to zajímá? Viděli jste někdy v nějaké televizi nějaký shot z toho, co se děje v Evropském parlamentě? No, velmi málo. Ale to je samozřejmě pravda, protože Evropská unie nedokáže na
národní úrovni, zejména tady těch států jako Česká republika, se dostatečně prosazovat a nepochybně to je chyba, stejně jako že Evropská unie by měla být permanentně transformována nebo reformována, protože to je obrovská struktura, která něco takového samozřejmě předpokládá, jenom netvrdí, že Evropská unie je bez chyby. Jo, to je naopak, ale jsou zaujímavý racionální postoj. Ale chtěl bych se vrátit ještě k fenoménu Brexitu, nebo tak, jak se ukázalo, že vlastně vznikl z absurdních nějakých vnitrostranických půtek v konzervativní straně. Neukazuje se na tom, že vlastně politika, a tedy tím pádem i věci veřejné a společnost, život společnosti jako takový, je nepredikovatelný, protože nevíme, jestli se náhodou tohle nestane, že prostě podobná vůzovká černá labuť se neobjeví z podobných důvodů na základě toho, že je možné, jak jsem říkal, zblbnout velkou část společnosti poměrně rychle a jednoduchými prostředky v té digitální dimenzi, kde se v současnosti odehrává vlastně. Já jsem si vždycky, když jsi za komunismu, když jsem jako prostě uvažoval o demokracii idealisticky a měli jsme tady tu diktaturu, tak jsem si říkal, no tak ale zárukou prostě demokracie je to, že národ vždycky bude hlasovat jenom pro rozumná řešení. A jako uniklo mi to, co se stalo v tom roce 1933, že ten národ hlasoval pro Hitlera. Samozřejmě mnozí říkají, že je to proto, protože na tom mělo značnou roli to rádio, protože lidi nebyli zvyklí na nové médium a to rádio a ty Hitlerovy přímé přenosy je naprosto mesmerizovalo. Oni proti tomu nebyli imunní. Ale nicméně bohužel je pravda. Dneska máme velmi podobnou situaci se sociálními sítěmi, kde lidi nejsou imunní proti cílené psychologické manipulaci. Jak víte, tak Cambridge Analytica má podle Facebooku u každého jednotlivého uživatele Facebooku 5000 individuálních charakteristik, které zjišťuje třeba podle toho, jak zakliknete, jakou rokovou skupinu máte rádi, tak podle toho oni poznají, jestli jste v depresi nebo naopak optimista a tak dále. A takže stačí jenom z toho vyčlenit ty občany, ty voliče, kteří jsou nerozhodní a překlopit je k někomu manipulací. No takže tohle to teda je opravdu velká obava a v těch volbách, v těch eurovolbách v tom květnu může dojít k tomu, že by zvítězili populisté ve větší počtu evropských zemí. Vážení televizní diváci, pro boha vás prosím, jděte k těm volbám, protože jinak tam půjdou jenom pošuci nebo prostě extremisti a mohou vám to sebrat. A je fakt, že mladí lidé v této zemi si myslí, jakože především mladí lidé, že to tady už 30 let je OK, víceméně tak to bude pořád OK, ale ono to není zaručeno. Za tu demokracii se musí bojovat, jo? Protože jinak dojde k průšvihu. Je to tak, podle některých předpovědí se předpokládá, že by v Evropském parlamentu mohla až třetinu toho osazenstva tvořit frakce euroskeptiků nebo jako napříč frakcemi noví poslanci z různých euroskeptických stran z jednotlivých zemí. Což vlastně může do značné míry destabilizovat Evropskou unii do budoucnosti. A je také pravda, že podle prognóz, které říkají, že tyhle evropské volby v České republice mohly mít vyšší účast, takže nejsilnějším tématem jako pro pětinu voličů prioritních je tak zase opět bezpečnost. Jako je jakási nepřímá vazba na hysterii. No a pak prezident Zeman zase znovu říká o tom, že čeká už kolikátý rok milionovou muslimskou invazi a muslimské nebezpečí, což samozřejmě že je nesmysl. Takže je možné skutečně, že může dojít nějakému problému, nebo spíš jako eskalaci toho problému, než tomu, že bychom se z Brexitu a z toho, co vlastně přinesl, takže bychom se z něj poučili. Je tam velký problém, jako ekonom Pavel Kohout říká někde v rozhlase, jaký to bude obrovský ekonomický terno pro Británii, tak já bych jenom chtěl upozornit, vážení televizní diváci, 10milionová nebo 60milionová země má při vyjednávání s jinými obrovskými ekonomickými celky, jako třeba Spojené státy nebo Čína, absolutně slabou pozici ve srovnání s 500 miliony lidí. A Británie už to ví, protože nedokáže vyjednat žádné obchodní smlouvy s nikým. A oni už ty státy, které měly ty smlouvy s tou Evropskou unií, tak teď vyžadují zpřísněné podmínky, protože Británie má jenom 60 milionů lidí. Dovedete si představit, jaká katastrofa by to bylo, kdyby Česko muselo vyjednávat s Čínou o ekonomické záležitosti? Pár lidí, kteří si to představit nedokáží, ať už Brexit dopadne jakkoliv,
a věříme v to, že nemá smysl opouštět Evropskou unii, má smysl snažit se jí vlastní aktivitou reformovat, ale ne se pouštět do tak naprosto bizarních komedií, jako můžeme sledovat to, co se odehrá okolo Brexitu. Takže evropské volby budou, přijďte. Děkujeme a těšíme se na viděnou. Na viděnou.